Jak je Praha připravená na koronavirus? Praha, to téma koronaviru, je nutné si říct, že to je záležitost primárně státní zprávy, ministerstva zdravotnictví, pod kterou spadá i hygienická služba která je metodicky řízená třeba státním zdravotním ústavem, který je přímo organizací ministerstva zdravotnictví. A stejně tak je nutné si uvědomit, že všechny velké nemocnice, které v Praze jsou, jsou vlastně přímo řízenými organizacemi ministerstva zdravotnictví, snad kromě UVN, která je přímo organizací ministerstva obrany pro změnu. Takže Praha, na rozdíl od jiných krajů, vlastně žádný nemocnice akutní péče momentálně neprovozuje. My provozujeme záchranku, záchranka je připravená, má zásobu různých ochranných setů, kdyby jako náhodou bylo potřeba zařizovat nějaké převozy, ale ta základní, tím hlavním aktérem tady v téhle záležitosti je primárně tedy ministerstvo zdravotnictví. Jak vy osobně třeba to řešíte? A teďka jsou ty šílený nákupy, nebo podle mě šílený, a já se ani nebojím tolik té epidemie, jako toho, že právě takhle lidi se zbláznějí a začnou vykupovat ty potraviny, začnou dělat různé věci. Tak jestli Třeba, vy jste si koupil roušku, nebo přímo. přímo? <laughs> nebo máte doma ne. konzervy Ne. ne, ne, ne. <laughs> Přijde vám to taky jako přehnaný, jak lidi teďka reagují? No, samozřejmě, že ano, já už jsem to komentoval dřív, že v podstatě není potřeba podléhat té panice. Roušky jsem si nenakoupil, jednak proto, protože jako vystruvaný lékař vím, že ty roušky jsou vám ve skutečnosti na nic, protože ty klasické chirurgické řeší ten problém, aby vlastně vy jste nenakazil toho pacienta, nikoliv aby se teda ten dotyčný nositel té roušky nenakazil od svého okolí, takže ty fungují opačným směrem a proto jsou ty ty, ty respirátory a ty fungují teda obráceným směrem, ale to jako má pochopitelně, to nemůžete nosit jako jeden furt. To jsou to, jako to, to je právě věc, co většina lidí neví, že za první nestačí jakýkoliv ten respirátor, musí to být toho třetího typu a hlavně, že vydrží snad maximálně den, že no. pak se minimálně ten filtr musí vyměnit. A takže... No. no takže, a ono to fakt jako moc smysl vlastně nedává. Tady byly choroby, které byly, řekl bych, mnohem jako závažnější, ať už šlo o ebolu, ať už šlo o SARS, ty byly to SARS byly. asi nebyl, ne? Třeba na početech nakažených a úmrtí. SARS hlavně nedošel až k nám, ale mám pocit, že tam byla vyšší procento úmrtnosti, vyšší procento úmrtnosti u nakažených bylo. Ale e, potom, že jo, vtačí chřipka, prasečí chřipka a každý rok, který máme normální sezónní chřipku, která, byť se to nezdá, tak má na svědomí celou řadu úmrtí e, a přitom o tom teda televize nemají jako non-stop zpravodajství a tenhle rok vlastně o tuhle sezónu už tady na chřipku si myslím celosvětově teda určitě zemřelo víc lidí než na koronavirus, takže teď se dostávají teda ke slovu i epidemiologové, jsem zaznamenal, že pronikli i do takových těch jako mass médií, který se to snaží nějak uklidňovat, že prostě máte si dodržovat takové ty základní jako hygienická pravidla, prostě v jaký byste dodržovali v normálně v chřipkové epidemii, epidemii tak, tak prostě tady tohleto. A já myslím, že to s tím zásobováním, že se to daří víceméně řešit, že eh, tak jako jo, možná když dorazíte teďka do obchodu, tak tam nenajdete svoje oblíbené těstoviny, ale eh, já jsem to byl teda dokonce i kontrolovat, <laughs> jsem, navštívil ten Lidl, co tam máme teda <laughs> na tom sídlišti u nás na, na, hájích a byl se teda kouknout na stav těch regálů v okamžiku, kdy to začalo se šířit nějak víc, což bylo, jestli se nepletu ve středu večer, tak jsem se byl kouknout a jako doplňování zboží jelo na plný obrátky, ale uh, nějaký jako prázdní regály, co tam byly, tak byly toho zboží, jak tam mají to akce napsané hlavně teda, takže a uh, nejvíc, uh, jo, a nejvybranější regál byl nějaký, že měli akci na nějaký víno zrovna, tak uh, co důležitý zásoby. Já si myslím, že tato panika, jak řekl, že po víkendu už teda určitě pomine, tak uh, jo, to považuji vážně za přehnané. To já si myslím, že to možná bude ještě horší, až se ten nějaký ten případ jako nahlásí. Mm, Uvidíme, jako... kdy tohle vyjde. Teď jsme ještě v situaci, že žádný případ v České republice nebyl. tak hmm. Možná až se zveřejní tenhle podcast, tak už ten nějaký případ budeme mít. Ale tou přípravou já jsem se spíš chtěl zeptat, třeba jestli je Praha připravená na to, co už se stalo v zahraničí v nějakých městech, a to na karanténu nebo případně i uzavření metra. Tak my máme normálně plány pro krizové řízení, které pamatují úplně na všechny možnosti, které můžou nastat. Procházeli jsme to i s člověkem, zástupcem tady místní pobočky Světové zdravotnické organizace. Ten konstatoval, že Praha má prostě všechno jako připraveno tak, jak by to mělo být. Takže my připravení jsme, čekáme na tu aktivitu primární teda z úrovně státní, protože jak jsem zmiňoval, hygiena je podléhá taky, jako to je státní zpráva. Zachranka je připravená hrát svoji roli, ale v tomhle ohledu čekáme teda primárně na to, co, co ministerstvo zdravotnictví. Já jsem teď ještě četl takový zajímavý článek mimochodem o tom, že tu epidemii se zdaří mnohem lépe zvládat na Tajvanu, lépe než na té pevninské Číně a dávají to tam jakoby do souvislosti s vlastně opatřeními, která byla přijata na Tajvanu versus na té pevnické Číně, kde vlastně na té pevnické Číně to řeší primárně utajováním informací a tím, že jako mizejí vlastně ti lidi, kteří se tím tématem třeba zabývali a zveřejňovali ty zprávy, zatímco na demokratickém Tajvanu se vydali přesně opačnou cestou, snaží se zveřejňovat těch informací, jako co to jde, který jsou jako nějak ověřený, nějakého zdroje, tamní pro digitální svět odry tank to řeší i nějakou jakoby informatickou podporou, že lidi jako vědí, kde jsou dostupné třeba nějaké zásoby zdravotního materiálu a podobně. Mimochodem já doufám, že Audrey Tank se nám podaří dostat do Prahy. My jsme se s ní setkali na té naší služební cestě na Tajvanu. Je to velice, řekl bych, inspirativní osobnost, takže doufám, že se nám ji podaří přilákat jako speakera na City Data Congress, který by měl být zhruba za tři měsíce tady v Praze. A tady je vidět ten rozdíl, že ve skutečnosti by by se zdálo, že asi nějaká diktatura to pomocí velice represivních opatření zvládne lépe, tak realita je taková, že na Tajvanu tam mají jakoby několik málo desítek případů e, nakažení. Takže tam prostě, když to porovnáte s tou Itálií, tak jako e, nebo s tou Čínou, teda, Itálie to bylo spíš jakože... E, možná trošku podcenili, ale jakoby, když to porovnáte spíš s tou pevninskou Čínou, tak uh, ten rozdíl je skutečně markantní. A máte nějaké informace, jestli třeba dochází aspoň k nějakým jako kontrolám, že jasně uh, musí, musí se u nějaký zásoby, že nějakého zdravotního hmm. materiálu nebo takhle, jestli aspoň teď třeba někdo jako stal ze židle a šel kontrolovat záruky na fáčích a takovýhle. Ne, jak my jsme udělali schůzku uh, prostě s tím bezpečnostní rady, už to už bylo tak tři týdny zpátky, k tomu byla nějaká krátká tisková konference, a kde jsme teda měli vyhodnocení toho stavu a tam jsou i zástupci záchranky, zástupci třeba dopravního podniku a byla tam hygienička, tady pražská, a to prostě jako jsou věci, které už dávno byly provedeny a jak říkám, my máme ten plán pro tenhle případ šíření epidemie. Ten prostě říká naprosto jasně, co se má kde dít, jaká je role každého v tom systému. A kdyby to jako došlo k nějakému případu, tak se bude podle něj postupovat. Jo? A momentálně skutečně nevidím důvod, proč nějak propadat panice.